Dobrý den, milí diváci. Před časem se nám v Mohelnické televizi představila paní Mariana Pevná a dnes vám nabídneme rozhovor s legendou Mohelnického Sokola, panem Vladimírem Daňkem. Pane Daňku, dobrý den. Dobrý den. Odkud vás mohelničtí občané mohou znát tady z Mohelnice? No jednak z Mezu, kde jsem od roku 62, kdy jsem vyšel z průmyslovky, pracoval. Pak jsem šel studovat, vrátil jsem se v roce 68, no a až do roku 1992 jsem tam pracoval, no a potom mě mohou znát ze sportu. A jak jste se do Mohelnice dostal? No, moji rodiče se přestěhovali z Olomouce, kde jsem se narodil. Myslím, že v roce 1948 nebo 7 otec jsem přešel do Mezu jako konstruktér a maminka tady, protože byla vyučená švadlina, myslím, začala pro Hanačku, nebo jak se to tehdy jmenovalo, pracovat, ale doma, protože já jsem měl tehdy kolik asi 4 roky. A jaké byly vaše první krůčky k Mohelnickému Sokolu? Protože tady vás občané se Sokola znají nejvíc. No, já jsem ještě v roce 67, než jsem přišel ze školy zpátky do Mezu, tak už jsem začal hrávat volejbal a tak jsem zůstal, no pořád jsem ještě, to nebyl tehdy Sokol, to byl tehdy Spartak Mohelnice, potom se to z toho stal tělovýchovná jednota Mez Mohelnice, pořád jsem hrával závodně za volejbalisty, no a v roce 2005 za mnou přišel tehdejší starosta Sokolské župy, magister Sobotík. My jsme se znali už delší dobu, protože já jsem chodil externě učit na průmyslovku a na učňovku. A na průmyslovce jsme spolu jeden čas učili. Přišel za mnou a říkal, jestli bych se nechtěl stát starostou Sokola, že tady budou dávat dohromady Sokol. On ten Sokol už tady existoval, myslím od roku 92, ale to byl jeden oddíl karatistů a oni, župa ho nebrala vůbec v úvahu, protože oni neplnili žádné úkoly. Oni potom, myslím, přešli do Moravičan. Vy jste poté předal Sokol svému synovi. Jste rád, že právě váš syn drží v rukou Sokol, který jste v Mohelnici znovu obnovil? No samozřejmě, byl jsem rád, že si to vzal na starost, protože bylo to složitý najít náhradníka za mě, ale já už jsem to v podstatě fyzicky nebyl schopen řídit. Vy jste zmínil, že jste několik let hrál volejbal. Na jaké úrovni tehdy v Mohelnici byl? No, v Mohelnici to byl okresní přebor. Hráči byli jednak ti, kteří se věnovali jednak volejbalu a potom košikáři, protože košiková se v té době hrála jenom zimně, a košikáři, kteří trošku měli chuť hrát volejbal, potom hráli v létě. Já jsem ještě zažil starou gardu. Já jsem nastoupil vlastně ve 24, jsem začal s nimi hrát. Tak hrával Benda, Ladislav Benda, inženýr Pevný, Standa Friedlu, Pecha, no a celá řada, některé už si ani nepamatuju. A pak jsme
jak jsem se vrátil zpátky do mezu z Vysoké, tak jsme to postupně začali omlazovat. Hrával tady Luboš Jandhubu, ten byl velmi dobrý, to byl náš nejlepší hráč potom, tak chvíli hráli za Uničov, on přišel totiž z Dukly Budějovice, kde sloužil, takže a byli jsme velice dobrá parta. Jaká je vlastně v Mohelnici historie Sokolovny, protože všichni mohelničtí občané si pamatují jako Sokolovnu, ale nevždy Sokolovna to byla, tak nám to prosím objasněte. No původně to byl německý objekt, jmenovalo se to Jan Turnhalle a Sokoly, kteří teda tady byli již od 20. let, tak cvičovávali po hospodách. Místo nebylo, myslím, že cvičovávali tam, kde je teďka, jak byla stará pošta, tam byla někde hospoda, no a hlavně tam se cvičilo. A po osvobození po roce 45 samozřejmě se to zabralo takzvaně, no a začalo se cvičit v teď stávající Sokolovně. Ze začátku to byl Sokol Mohelnice, potom se to převedlo na Sokol Mez Mohelnice, pak to byl Spartak Mohelnice a od roku 90 to byla to tělocvičná jednota Mez Mohelnice až do toho roku 2005, kdy jsme ustavili Sokol. Vy bydlíte v Mohelnici téměř od narození. Jak se změnila Mohelnice? No, to se nedá vůbec popsat, protože ta nová výstavba, která tady byla, změnila úplně Mohelnici. Souviselo to s tím, že v 70. letech se rozhodlo ve vedení vlády, že se tady postaví takzvaná integrační výstavba. Pane Daňku, my tady teď s vámi natáčíme rozhovor jako s ikonou, jako osobností Mohelnice, ale koho byste naopak vy označil za osobnost, ikonu dnešní Mohelnice? No to není jednoduchá otázka. V Mohelnici je hodně lidí, kteří se zasloužili o Mohelnici. Kdybych to bral z té sportovní stránky, mnoho už jich nežije. Ti, co tam teďka působí v Sokole, jsou v podstatě všechno mladí lidé. Já bych řekl, že je tady Mariana Pevná, naše cvičitelka, která, i když má teď hodně přes 70, tak vede starší cvičenky. Pak je to Zdena Krpcová, která má obrovské zásluhy na tom, že jsme se zúčastňovali Spartakiád a teď sletu. A z těch, kteří nepracují v tělovýchově, to teď si nedovedu vzpomenout, koho by jmenoval. Ale mezi ty osobnosti patříte určitě i vy. A já vám děkuju za rozhovor a přeju vám hodně štěstí a zdraví do dalších let. Děkuju moc.